V životě jsme postaveni před důležitá rozhodnutí. Jedno z těch nejdůležitějších je výběr povolání. Personální agentura Profa je tu pro vás. Když hledáte novou práci, můžete narazit na problém s bydlením nebo třeba s dopravou. Ale Profa vám pomůže vše vyřešit. Cítím se jistější po tom, co mě Profa proškolila a garantovala mi férové finanční podmínky. Být v týmu s Profou znamená mít záruku ideálních podmínek a nadstandardního přístupu. Profa vám pomůže nejen najít tu správnou práci, ale taky nabízí řadu benefitů a výhod. Buď Profa. Buď Profa. Buď Profa. Přidej se k nám na www.buďprofa.cz.